reprezentují Stáj Tesárek. Přišel to je ta Eni. Eni je 15letá klisna, plemene český teplokrevní. Po 400 a skok, matka Maga Bohagben. Tato klisna letos startuje po přibližně dvouleté pauze, kdy měla vážné zdravotní problémy. Prodělala velmi náročnou a složitou operaci tady na brněnské klinice. Lékaři jí dávali přežití 3%. Vrátila se česká kolbiště. Eni a Tomáš Tesárek. Plastiku hrtanu děláme. První v České republice. Ale ono to zámoc plný. Jak pracuji tady to, jak to zpátky tam zase potlačí, protože to na další ten